Vesmír rovná se matematika a já to vím a mě to pan učitel říkal, dokonce nám ukázal písmena. víte to, víte, že vole písmena? hoši, chcete to vidět, vole, chcete vidět, jak to vím, vole, tak se jo. Víš, proč je jednička, jednička, jedna, protože má jeden úhel, hustý, ne, víš, proč je dvojka, dvojka, čekaj, já píšu pravou dvojku, úhel a tady nevím, tady taky možná, no, trojka, ten má tři úhly, děj, vš, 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 čumíš, ne, jako, Chápej, štyřka, vš. čtyřka Выш, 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 выш. Пец, ПИЧО А это ж ты скахаешь. то такое.